Takže ahoj, vítám vás u dalšího videa a tentokrát budeme točit parkour na samém serveru na Game Team. Jsem teď trochu udýchaný, jsem si trochu zaběhal, takže můžeme jít na to. Vybereme si parkour mapu, třeba lodě, tak jo, a jdeme na to. Tak tohleto se ze chvíli zastavím, musím kliknout na ten tablet. Vždycky po pár skokách na to kliknu. Tak, už vidím checkpoint. Tak checkpoint už je u to. Wow, tak ale tam se mám jako jak dostat. Aha. No tak teď už jsem to podělal, to už se nedá nikam dostat, takže musím to líbnout, se dá říct. A jdeme na jinou mapu, jdeme třeba na... Abych zkusil ty houby. Tak jo, je to po houbových blokách a v červených blokách chvíli. Kamo, já jsem nějaká lama teďka. Teďka se musím vymlouvat, ale moc mi to teď nejde. Tak jo, jdeme na to. Nedávno jsme točili Agario, to můžete podívat, má to už to 7 nebo kolik zhlédnutí. On má anti-hack! Co to má za hack? On má fly hack! Wow, já si taky fly hack. Ne, kecam, nebudu cheatovat, ne. Vždyť jsem jenom youtuber, který nepotřebuje cheatovat nějaký fly hacky nebo co. Takže líbí se mi tenhle server, určitě super. Jsou na něm dobrý minihry, je tam parkour a říkám nejlepší z Česka. Protože se mi i tak zdá a hraju na něm každý den skoro. A točím tam, akorát jsou tam nějaký cikání a tak, který nedokážu ani pozdravit do videa. Píšou tam vyliš si a tak. Takže s nima asi to prostě nejsou to moc dobrý lidi. Nechci je urážet, jako každý za sebe dělá machra, že takhle prostě ne a tak. Takže jako můžu být taky takovej, ale je to ještě čas. Takže jdeme parkourovat. Teď mi to vážně nějak nejde. Ty houby jsou nějak těžký, já vím, vypadá to lehce, ale není moc jako loši. Tak víte co, já jdu na jinou mapu. Takže houby už jsme otestovali a abych zkusil to aqua. Kamo, takže teď nevím, asi půjde. Tude? Vypadá to tak. Tak jako takovýhle aquapark bych nechtěl. Aha, tak už to chápu. Ne, nic. Kliknu na tablet. Nic. Parkour. Ne, kamo, jak, no? Jak ale? To nejde. Tak ještě jdeme parkourovat, budu muset natočit další video. Jo, protože ten parkour se mi vážně nedaří, takže natočím ještě určitě další video parkouru, abych si zlepšil postavu. Tyjo, to aqua je těžký, vážně na to já jdu bez prominutím. Už jsem vystřídal docela asi 3 mapy, takže jdeme na nějakou dobrou, na kanon. Ne, tady už jsem byl, to je nuda, strašná. Je to úplně lehký pro mě, tato mapa. Musím si najít jinou, no tady je nějaký jumping block, úplně nedá, ale ok, no, takže. Dobře, chci na tu jinou mapu, vím, že tu jsem hrál chviličku, protože jsem nevěděl, co to je, takže jdeme na jinou mapu. Takže čekejte, nějakou dobrou bych tu mohl najít, jo sám, to nejde skákat skoro, takže jdeme opět na to. Nějakou, která by se dala skákat, nebo nějaká
Tak Barcelonu si dáme. Dobře, tady někdo fandí Barceloně. To vypadá, tady vypukne za chvíli zápas století Barcelona proti Xoxovi, vole. To je jasný, kdo to vyhraje, ne? Xoxo, ten tam nastřílí tolik gólů. No, tak možná spíš vychytá. What? Už jsem myslel, že to je konec. Kam, kdyby tam to byl konec, tak ten někdo nemá rád Barcelonu. Jako... Kámo, ale jako mě se nějak vůbec nedaří teďka. Se k tomu musím takhle naklonit, ale ne zase, abych byl vidět v kameře, jinak to budu muset zase celý vypnout. Tak jo, no tak Barce, až doskáču k tomu smaragd bloku, tak půjdeme zase na jinou parkour mapu. Nebo tak teď. Vím, že jsem trošku asi i parkour noob, se mi zdá. Tak si dáme potok. Jo, konečně parkour po stromech. Hej, tak ale jako tam. Hej, ty vole. Zdá se mi to, nebo jsem nějaká megalama? Tomu on to tady skáče na první pokus. Jako, no dobrý, ten přišel asi na tenhle ten server jenom kvůli parkouru. Hej, kam to zmizel? Wow, tak to se nelíbí, jako... Hele, jako tohle už i docela dávám. Hej, hele. Tak tomuhle se musím zasmát, protože tohleto bylo ukázání, kdo je tady vámi. Ještě vám ukážu nějakou tu mapu. Tak, vypadá to, že se s váma loučím, takže čau, dejte like, budu hodně rád, když mi dáte like nebo odběr, takže čau, konečně to můžu vypnout já, ajky.